Co se týká A týmu mužů, tak ten prošel rovněž za tu dobu až v oblastního přeboru až do nejvyšší soutěže, kterou v posledních letech dokázal už třikrát vyhrát. Ale letošní sezona je přece jen pro nás jiná. Po deseti letech nás opustil náš první nadazovač Michal Holobrádek a my jsme museli situaci řešit. Tento víkend přiletěl Matias Echevers z Laraburu, je to rovněž hráč, který ještě splňuje věkem juniorskou kategorii, takže ho budeme využívat jak seniorský, tak juniorský kategorii a slibujeme si, že trochu odlehčíme to zatížení našim nadhazovačům.